Čus lidi, dneska si ukážeme, jak používat Healspell, ale ještě předtím mám tady takový rychlý info o tom, co se děje ohledně tohle kanálu. Takže mohli jste si všimnout, že docela dlouho nevyšlo video a to je kvůli jednoduchýmu důvodu a tím je prostě škola. Prostě to zabírá moc času a škola zabírá ještě víc času, takže jo, tím to je. Každopádně k videům, který vyjdou v nejbližší době, tak pracuju na tom speciále za nevím kolik odběratelů. Taky pracuju na videu, jak counterovat lávu, jak counterovat elity. Taky bych rád vydal video z tý Double Elixir Draft Challenge. Rád bych vydal video z Hog Draft Challenge. Prostě mám spoustu naplánovaných videí, ale málo času. Takže tak. Uvidím, jak ty videa budou vycházet. Uvidím, jestli budu točit ještě nějakou jinou hru než Clash Royale, protože fakt mám málo času. Tak jo, to by bylo všechno týhle z té rychlé informačce a podívejte se teda na to video. Takže zatím, čus! Předtím, než začnete používat Healspell, je dobré vědět pár důležitých věcí, o kterých si teďka řekneme. Rádius Healspellu je 3 kostičky. Pro představu, je to stejně velký rádius, jako má třeba Clonspell. Dále byste měli vědět, že ji nelze použít na žádné budovy. Ačkoliv je na popisku karty napsáno, že její trvání je 3 sekundy, je tomu ve skutečnosti trochu jinak. Healspell má totiž 7 tyků. Co to znamená? Jednotky nejsou uzdravovány stále, ale jen částečně, když Healspell takzvaně blikne. Ukažme si to třeba na Giantovi. Pokaždé, když Giant problikne žlutě, stal se jeden tyk. Za každý tyk dokáže Healspell uzdravit 88 života. To ale znamená, že Healspell dokáže uzdravit celkově 616 života a nejen 528. Teď, když už víte, kolik života dokáže Healspell uzdravit, si můžeme říct, jak a které jednotky healovat. Levné jednotky mají většinou málo života a taky Healspell uzdraví téměř okamžitě. Proto se je nevyplatí healovat i hned, ale je lepší si počkat, až jim bude zbývat kousek života. Mezi takové patří goblini, Dark Goblin, Guardi, Archerky, Bomber, Ice Wizard, Mušketýrka, Mega Minion, Barbariani, Princeska, Electro Wizard, Banditka a Minioni. Nutné je vědět, že byste nikdy neměli healovat jednotky, které dokáže zabít zap nebo jedná taverka na jednu ránu. U jednotek, které mohou být zabity logem a šípy, si to vždycky dobře rozmyslete, protože se to nemusí vyplatit. U velkých jednotek z mnoha životy je jedno, kdy je vyhýlujete, protože se nemusíte bát, že by se vám uzdravili naplno. Co však situace, ve který lze oponenta s healspellem překvapit, podobně jako to jde se zapem. Pokud zbývá minipetce už jen kousek života, použijte healspell těsně předtím, než by měla zemřít. Díky tomu, že to oponent nebude čekat, dá minipeka velký damage. Podobné překvapko můžete udělat i s Mega Minionem. Často stačí na jeho zastavení jenom zap. Pokud ho ale překvapíte healspellem, můžete dát protihráči veliký damage. Další situace, ve které má použití healspellu smysl, je například s Goblin Barrelem. Musíte si ale dávat pozor na nepřítelovu rotaci. Pokud víte, že právě použil lock nebo šípy, je velká šance, že nebude mít jednotku na skantrování vašeho barelu. Pokud byste chtěli vyměnit Fireball za healspell, nepůjde ho použít ve stejných situacích. Například, healspell nebude stačit na to, aby Hog přežil oponentův kanon a ještě dal hit na taverce. Healspell taky určitě nepoužívejte na obranu proti Infernu. Váš tank nemá žádnou šanci ani s healspellem. Healspell může na chvíli vynulovat poison. Pokud vám do něho vletí minioni, zkuste použít healspell po druhém tyku. Minioni se na chvíli uzdraví a mohou tak dát velký damage, pokud oponent nemá žádný jiný counter. Často hrané kombo je graveyard a poison, který je ultra účinný proti minionům, které používá spousta hráčů. S healspellem ale můžete udržet miniony naživu a zároveň zastavit graveyard. Pokud hrajete lávu, healspell se do vašeho deku určitě hodí. Stejně jako miniony je zap nezabije na jednu ránu, a taky můžete zpátky uzdravit a dát tak velký damage taverce. Většinou se však vyplatí použít healspell na více jednotek zároveň, než na jenom jednu. Takže pokud máte rozjetý nějaký silný push, určitě zvažte použití healspellu. Hlídejte si ale rotaci oponenta. Jeden lock vám může zkazit celý push. Proto stačí jednoduše připravit protihráče o lock tak, že nejdříve hodíte goblin barrel a pak až vyšlete svého hoga z gobliny. Ti pak s healem rozdrtí taverku.
Tak jo, to by bylo všechno k tomuhle videu, já doufám, že se vám líbilo, pokud ano, dejte like, dejte odběr, můžete video sdílet třeba svým kamarádům, abyste je taky naučili používat Healspell, a taky bych strašně rád poděkoval Davíkovi a Olasovi za to, že mi pomáhali s natáčením tohoto videa, ale to už bylo opravdu všechno a uvidíme se zase někdy příště, takže zatím čus a těšte se na nový videa v budoucnosti.